gratulace u těch vítězství. Dá se říct se zaslouženému, zejména za druhou půli. My jsme předvedli docela solidní práci na obranné polovině, kromě posledních 5 minut, kde jsme dostali asi 20 bodů, což bylo tristný. To jsme nám dokázali předvádět. A co se týká našeho výkonu na útočné polovině, měli jsme 18 útočných doskoků, což je výborné číslo, ale bohužel jsme poté nebyli efektivní, dali jsme z toho pouze 14 bodů. To samé, co se týká rychlého protiútoku. První poločas 9 bodů z rychlého protiútoku, druhý poločas 0. A to, co rozhodl zápas, byla určitě naše impotence na útočné polovině, protože naše procento, zejména strojkové čáry, na které bohužel my si zakládáme, protože máme tým střelců. Tam jsme byli bohužel marní a to rozhodlo o vítězství Ústí. Dobře, děkujeme, můžeme. Tak, jsme obrovský rádi za tato vítězství, protože po tom zápase s Hradcem samozřejmě jsme měli malinko hlavy dole, ale jsem rád, že se tomu zápasu postavili možná velmi dobře. Nám nefungoval kolokrát, protože se to tak, jak jsme si představovali, ale druhý poločas myslím, že rozhodla prostě naši bojovnost, víc jsme chtěli, v obraně jsme měli až na minky, a samozřejmě pak jsme těžký střeli, já jsem vzal DJ, který jsem vzal Glenn, tak to rád byl vždycky. Mě rádi za vítězství, teď se musím připravit na Olomouc. Díky, můžem. Tak dnešní utkání se samozřejmě nehodnotí nejlépe, protože jsme se měli, když sice po karanténě, ale s tím mám vyhrát, co se nám povedlo. Těch příčin je asi víc. V útoku měli jsme docela dobrý pasáže, ale místo na to bylo takový křečovitý nebo bez nějaký myšlenky. Měli jsme docela hodně otevřených střel, nepadlo nám bohužel v obraně, zase začátek vždycky chyby, jakoby, kdy máme přebrat, nepřebereme, na něčem se domluvíme, pak to neplníme, takže bohužel budeme se snažit to napravit příští týden. Díky. I like to give out the Satavi. They're a great team. We came out ready to play. It was a bounce back game from Wednesday when we lost HK. So it was a big win for us. We got tomorrow off. Come back Tuesday, get ready to play on Saturday. Get Olomouc away. It's going to be a big game and another big win for us. Thank you. Okay.